Co to sakra dělám? Takže zdarec frajeři a vítejte zpátky u naší série ze hry Mad Max. Pokud se nemýlím, a já se nemýlím, je tohle 106. část našeho let's play na tuhle úžasnou hru a sérii. Asi se posral, co? Když okolo tebe lítá tolik much. Nebo mu uřízli penis, to je taky možnost, nevadí. Jdeme dál, nebudeme to zjišťovat, nemáme čas na žádný penis ani nic jiného. Oh. Super, takže v minulý části, pokud si to nepamatujete, nás poprosil náš skřet o to, aby jsme mu sehnali kabel na hořák. Takže jsme ho právě asi našli a teďka potřebujeme najít 100 skrepu. Výborně. Můžeme mu to třeba rovnou dát, to by bylo totiž úplně úžasný, když mu... Nemůžu mu to rovnou dát. Dobrá, dobrá, nevadí. Nevadí. Nastoupíme do Opus Maxe. A jdeme nazbírat 100 skrepů. Nevím kam. Oh my god. Oh. Nice. Tohle mě nikdy nepřestane bavit. Tohle prostě lítání v zasraný poušti. Hele, tamhle zrovna nějaký kemp. Vidíte? Oh, jak mi hoří ty výfuky. Krása. Teď doufám, že tenhle ten minikemp nebude úplně prázdný, protože to bych byl velice smutný. Zdá se to být prázdný. Ale je to prázdný. Jdem se mrknout semka, nikdy nevíte, kde něco můžete najít. Tady můžete najít úplný hovno, jak vidíme. Mrknem se ještě na tuhle tu loďku, která vypadá víc slibně. Pokud se není nějak můžu dostat. Třeba co to dala možná? Ne. Výborně, takže já ji obejdu a zjistím, že tady je žebřík, výborně. Úplně bych to v pohodě klidně vyšplhal, ale ne, Mad Max potřebuje prostě svůj žebřík, bez žebříku to není ono. Tak, výborně, ale ten skrep tady je a taky jsou tady dva kostlivci. A našel jsem 60 skrepů. Nice, to je pěkný. Dobře. Máme, nebo jsem našel spíš 13 skrepů, ale máme celkově 60, což nám samozřejmě nestačí zatím. Potřebujeme ještě 40 víc kusů. Vzhledem k tomu, že jsme před chvilkou utratili 300 kusů skrepů, tak to docela jde. Znovu se postavíme na naše nohy a bude to OK. A já chci schodit tamhle ten jejich totem. Ale nevím, jestli to zvládne. Moc daleko. Bum! Pojď. Ne, tenhle se nemoc silný, ten bohužel neschodíme. Tak jo, jdeme si najít něco, co schodíme. Tamhle ten balón, ten... Oh my, co jsem to udělal? Tak to jo. Sakra, dokonce už i skřetně varuje, že ještě pár takých pádů a moje auto už nebude auto. Bude z toho paští. Kudy se dostanu, ne, takže objedeme to tady. Objedeme to tady hezky okolo. Oh fuck. Wait, what the fuck. Oh, já můžu jenom tady to. Nevadí. Tak, cípni, oh, my jsme ho i zajeli. Týpka. Dobře. Bohužel jeho kolegové jdou po mně taky. Tenhle se je celý obrněný, takže nemůžu mu vůbec nic udělat. To je dost špatné. To je dost špatný. To nebylo v plánu. Vážně mu nic nemůžu udělat s tím? What? Hodně špatný. To je hodně špatný. OK. Tohle s tom Magnum Opus asi jen tak nepřijde. Oh boy. Narazný. Nice. Hezky jsme udělali zatáčku. Já jsem chtěl jenom nahoru na ten kopec. Teďka je musíme zdrhnout za každou cenu. Hajzlové nás tady budou nahánět. Magnum Opus je úplně totálně rozmrdaný. Musí to chvilku ještě vydržet. Já si vystoupím klid. Ne! Můj Magnum! Ty malej zbrde, vystup si hned teď. Hned teď si vystup. Co to kurva bylo? Seriózně jako, úplně už jsem mu uhnul a ono mi to srazí, to snad ne.
To je hodně špatný vtip. Mechanik. Oh, ne. Mrtko jedna. Vylez z toho auta. No, to nemáš, vole. Teď jste si to posrali, v těch autech jste byli docela jakože nedotknutelný, budu upřímnej. Ale tím, že jste vylezli, jste si to úplně totálně dosrali. No, výborně, ten nám... Oni vážně mají barel výbušnej na zadku aut. Fajn, okej. Okay. Okej, okay, tak jo, tak proč ne, že jo? No, výborně, už vím, kde je ta zasraná mapa, kterou jsem hledal v minulou epizodu. Je to TAP. Pro všechny, kteří by mi to chtěli náhodou připomenout. Jak, ani mi neříkejte, že už nemám náboje do brokovnice, to by bylo hodně špatný vtip. Mám, výborně. Ale nic moc mu to neudělalo, já jsem to auto chtěl úplně totálně rozmašírovat. Dobře. Nevadí, takže si vezmu jejich autíčko a rozmrdám to jejich autama. Dobře, musím do toho pořádně napálit. Musíme se rozjet super bomby. To bude stačit. A teďka šlápnem na to. A plnou parou vpřed. Už z toho padá šrot, výborně. Už jsme tomu zničili štíty. Mě chybí dusíky u těch aut, já si nemůžu pomoct. Ještě pár ran a je to dole. Ještě poslední rána, ještě jedna jediná rána. Ještě jedna rána a bude to dole. Buď! Už to boukne? Ne, pořád to neboukne, fajn, já už to dodělám zpátečku, co? Tak, výborně. Benzín, výborně. Zrovna jsem si říkal, co by z toho mohlo vypadnout. Rozhodně jsem nečekal, že z vybuchlýho auta vypadne benzín. Kolik toho bylo? 7. Tak to mi ho poserte fakt. 7 za to vážně nestálo, jenom tak pro informaci. Takže tohle zapálím. Já jsem to chtěl zapálit, ty demente, Maxi. Neser mě. Ty vole. Tak, dík moc. Kryjte se. My jsme to nezničili úplně celý, cože? To se divím. Můžu to třeba zničit pěstovkama, to by bylo strašně dobrý. Okay. To je dobře, protože tady na zádech máme ještě takovou výbušnou hračičku, jo, který už nemáme náboje, dobře. Fajn. Jak chcete, jak chcete. Takže si jdem zpátky do Magnum Opuse, který na nás už tady čeká, opravený doufejme. A v plném zdraví. Já bych si docela chtěl totiž sebrat ta sraný scrap. Díky, smraňochu. Konečně někdo spolehlivý. Opus bouchne a ono opraví. Oh, shit! Jesus! Tak, dělej. Pojď už do sraček. Pojď už do sraček, já už to chci zničit. Tak, výborně! Nebudu víc opatrný, sorry. Tak si bereme tady tohle 100, to je 7, 74, tady další část, to bude taky 7, 4, to prdele. Nám to dává míň a míň, místo víc a víc. Protože v minulý části jsem už upgradenul skilly na to, aby jsme dostali víc skrepu. Očividně mě má hra úplně totálně v prdeli. Ok, mrknem se na mapu, mrknem se, co je poblíž, zjistíme, že je poblíž tajto. Takže si označíme cestu a jedeme tam! Nic to nemůže zkazit. A takhle můžeme konečně systematicky lootovat okolí. Taky by bylo skvělý, kdybych našel naší bývalou základnu, protože chci vyzvednout našeho psa Dinkydýho. Fakt strašně moc. Tak. Měl by tady být jeden scrap a jedna scrap paleta. Nevím, co přesně scrap paleta znamená. Ale nejspíš to znamená paleta, co má na sobě scrap. That logic. Skvělá logika, že? Skvělá logika. Tak, výborně. Tady je naprostý hovno. Tady je taky naprostý hovno. Zatím to vypadá, že je tady úplný hovno.
Jen tak pro vaši informaci, kdybyste si toho nevšimli sami od sebe. Co je tady to kurva? To je hovno, dobře. Smrťuchno mě řve z nějakého důvodu. Ty vole, to mi ani neříkejte. Podle mapy by tady něco mělo být. Ale nic tady nevidím. Okej. Okay. Tyhle ty kontejnery, pokud se nepletu, tak otevřít nejdou. To znamená, že nemám ani to nejmenší tušení, kde by ten skrep mohl být. Tady jsou křížky, jak podezřele. Je někdo doma? Asi ne. OK, takže... Tady je úplně hovno. Nevím, proč jsem od toho něco čekal. Vážně nevím, proč jsem vůbec měl nějakou malinkou naději, že by tady třeba něco mohlo být. Do prdele. A jdeme zničit tenhle poblíž Scarecrow. Jenom si necháme navést. No tamhle jsou větrný mlýny. Ty jsem ještě neviděl. Jaký? Zrovna jestli ten Scarecrow, co je u nich poblíž tady dole. Jestli to bude ten silný, anebo takový ten. Uvidíme. Uvidíme, až se k němu dostaneme. Jestli se k němu vůbec dokážeme dostat. Protože tady ten terén není zrovna prospívající pro náš magnum opus. Wow. To auto mě prostě furt a furt překvapilo. Ještě kousíček. Boom. My to potočíme. A výborně. Strhli jsme to. Nebylo to ani tak hrozný. Zajímavý, že zase hledanost máme 5. No nic. 11 kusů. Výborně. A kus mrtvoly. Skvělý. Zrovna jsem si říkal, že začínám mít hlad. No. Nastoupíme si, ještě nám chybí 10 kusů skrepu a konečně můžeme dodělat tuhle tu divnou minimisi, při kterých se stávají samý faily. OK. Tamhle na minimapě vidím, že tam je taky nějaký looting camp nebo něco takovýho, co máme vůbec tady. Oh, wow, wow. Klid. Tak to ne, tohle to. Ten věřil, že umí lítat. Ten věřil, že umí lítat. Můžete vylutovat? Můžu, výborně. Takže, jdeme očorkovat tvoji mrtvolu, protože to se dělá. Máme 2 náboje do sniperky. A mrknu se nahoru, jestli můžu. Počkej, tady, tudy se lece, že? Dá se to vylíst. On se nedá vylíst! To si děláš, prdě. Tornádo! Ty vole, ne! No můj bože, já jsem ani nevěděl, jestli tady můžu stát tornáda, ale výborně, tak jo. Schodíme tohle a schovám se za skálu, protože to by bylo výborný. Já jsem ani nevěděl, že tady můžou být tornáda. To je... Jo, tak to bylo hodně těsný, málem nás to sejmulo. Málem nás to seriózně sejmulo. To je hodně malý tornáda. Ale i přesto je to naprosto epický. No tak, já jsem tam dal zrovna skrep. Já tam mám zrovna ten zbývající skrp. Žádný tornádo mě sakra nezastaví. Leda tohle z toho velký tornádo, no. Žádný skrp tu nezůstal, dáte si ze mě prde. Dobře, pojď. Seru na ně, jdu domů. Salto 360. Ujedeme i tornádu v tomhle tom autě. Oh, už nás nahání, výborně. Já bych docela rád řidiče, ale to asi se mi nepovede. Tak jo, tak si s tím dáme maličký závod. Oh ne, on přímo těma nitrama mě nakouřil. Ten zmet. Pojď ven, pojď se prolítnout ty. Oh, cože on mi přímo na kapotě mi. On se mi zasek na kapotě. On mi za... Oh my god, on mi zapad přímo do okra, děláš si ze mě srandu. Tak to ne. Konečně spadnul. Tak to se mi snad jenom zná. Tak běž to opravit. Já ho zatím oberu o skrep, co má. Díky moc. Jeden skrep. To si musíte dělat prda. Hele, tady je benzín. Výborně. Máme benzín. Asi bych měl upřímně natankovat Magnum Opus. Bylo by to fakt výborný. F. Natankujem to. Pam, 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 pam. Nic moc v tom nebylo, škoda.
Škoda, čekal jsem, že to bude plný, nebylo to. Ok, teďka je to naprosto prázdný kanister, takže jsem úplně moc zvědavej, jestli to bouchne. Wow, jo, pořád bouchaj, výborně, i ty úplně naprosto prázdný kanistry. Jak zvláštní. A přesto úplně nádherný. Počkej, já nejsem zvědavý, a je, on je prázdnej? Seriózně? Určitě, to je jedno, bude se hodit na výbuchy. Vidíme to sem, nikdy nevíte, co budeme potřebovat odklidit z cesty nějakým tím mega extra výbuchem. What the fuck? OK. Takže. Pořád tam chybí pár kusů skrepu, to se mi vůbec nelíbí. Dohled, lůž. Tady vlevo by něco mělo být, nějaký kemp. Doufám, že jsme v něm ještě nebyli, protože jestli jo, tak budu už nasraný. Projedem to tudy vůbec? No, projedem. Pěkný. To by mohla být nějaká větší základna trošičku. Neříkám, že nějaká velká. Ale nějaká větší. Jo! Ty vole, medvědí pást, já jsem si ji nevšiml. Do hajzlu. K sakru. OK, tady jich je víc. Teď už si budu dávat pozor. Díky moc. Vezmu si i tyhle ty náboje a napiju se trošku, protože potřebuji dobit život. Máme ho sakra málo, potom to jsem šlápnul na tu medvědí pas. The fuck, ty ptáci jsou strašidelný normálně. No tak, dobil se nám život. Výborný, výborný, skvělý. Tak, co dál pro nás tady máte? Já už jenom čekám medvěda na konci tunelu. Víc mrtvol, výborně. Oh. Máme tady nějaký historický item, nějaký notísek. Tak jo, chceš rozbít držku? Není problém, vůbec žádný problém. To bylo všechno? Dobře, tak jo, dík. Vezmu si tady tvůj skrep, kterýho je 11 kusů. Díky moc, zlatíčko. A tady máme víc a víc mrtvol. Nevím, jestli výjdu druhou stranou, nebo jestli to vede někam, nebo co s tím je, ale je to docela zajímavý místo. Takový hezký roztomilej tunílek smrti. Tady máme kostlivce, který prodává scrap metal. Se mi líbí. Tak, teď by to chtělo upřímně nějak zavolat toho šprta, jenomže já nevím, jak se to dělá, takže... tady je nějaký cíl můj. Nevím, co to má znamenat, jestli zaparkovaný auto, nebo... Chci to omrknout. Jo. Přeskoč to! Maxi, to mi neděle, neser mě. Tak. Už je to jenom kousek, no tak. Max nemá rád skoky velké. To se divím, tak proč umí skákat? Prdele, to mi ani neříkej. Auto. Takové zrovna potřebuju. Jaká náhodička. Doufejme, že je prázdné, protože jest... můžem si dát férovku? Ne, asi nemůžu. Tak já si vezmu jenom vaše auto a nechám vás tu, jo? Čau, hoši. Ne, kecám. Přece vás tu nenechám, to by bylo ode mě hnusný. Tak. Voda slepší. Voda slepší. Dík, tady mám nějakou zbraň. Asi jsem tam našel nějaký žrádlo, protože právě teďka Max žere. Výborně. Já jsem chtěl ale sebrat ten nůž, co je tady vedle. A ten samozřejmě nemůžu, protože už asi jeden mám, jenom nevím, jak ho vytasit. Tak už vím, jak přivolat toho šprta, výborně. Dík. Dík. Vůbec jsem netušil, že už na tom mám náboje. Ale dobrý. Tak, mám použít garáž na nějaký poslední last tuning. Podle toho, co bliká, máme použít štíty. Dává to smysl. Dobře, takže baby bars. Dáme dopředu tyhle ty lepší nárazníky. Lepší vypadají úplně jako hovno, ale potřebujeme to, takže budiš. Tak, nainstalovali jsme si to, mise hotová. Výborně. Archanděl unlocked. Výborně. Další mise je zamknutá, potřebujeme něco splnit pro to, aby jsme si mohli otevřít další misi. Já jsem celý nadšený, výborně.
Jo, ale tamhle nejspíš... Mrkneme se sem. Max. Pěsťovka. Můžeš nějaký nový kombo? Oh. Oh shit, potřebuju scrap. U toho auta naprosto chápu, že potřebuju scrap, ale nechápu, na co potřebuju přesně scrap. Na vylepšení mého boje. To fakt seriózně nechám. Něco na tom asi bude, ale vážně to prostě nepobírá můj mozek. Tomu se to prostě nelíbí a líbit nebude. Tak, kde je mission starter? Tady? Tady, výborně. Jo, no, výborně. Jsem na špatné cestě, jak jinak? Mini prostě cestovatel, vždy na špatné cestě, vždy zvolí špatnou zatáčku. Ah, nevhodný čas. Nevhodný čas. Tak jo, já se hezky projedu tudy. Wow, to auto je prázdné. Já nevím. Počkej, já si jednou vezmu na cestu. Stihl jsem to? Jo, stihl! Magica, blízka, oh shit, oh shit. Čum to jako? Wait. Počkej, nebude do mě. To zposral, to zposral. Víš, co se stane takovým hajzlům, co si se mnou budou zahrávat? Tohle se jim stane. No, rychle jdeme do píči, než nás chytnou. Nebudeme se s nima vůbec nějak srát. Když oni se možná otočí a půjdu po nás. Ale možná taky ne. A jestli ne, tak mě to nebude vadit, protože momentálně si přijdu, jak kdybych jezdil v konzervě. Prostě fakt na hovno. Ten Magnum Opus je momentálně v hrozném stavu, potřebuje nějaký spray, potřebuje plno upgradeů. Ale nevidět, že už tam jsou nějaký nárazníky. Velice, velice jednoduchý. A já bych si měl zvyknout na to, že mezerníky jsou dusíky a ne zasraná ručka. Na prdele. O, co to bylo? Sniper! Do prdele, střílí po mně sniper. Nejsem zrovna třikrát nadšený, že po mně střílí zasraný snipři. Bůh odkaď, i teď po mně střelil. Výborně. A tohle strhne. Tohle strhne. Tak do toho rovnou nabouráme. Nemám problém. Nemám problém. To se mi líbí. Budeme to muset ale obět nejspíš. Koukám, že cesta k další misi je trošičku delší štreka. Což z toho nemám zrovna třikrát radost, ale budu. Wow. Velká štreka. Tohle je moje další mise. Tohle? Seriózně? Mám takový pocit, že už jsem tady byl, jako. Kvůli tomu balónu. To je splněná mise, ty hovado. To je splněná mise, já mám jet sem. A proč mi to ukázalo teda jenom tady to? To snad ne. To snad ne. OK. Takže budeme muset do další části nejspíš nazbírat nějaký scrap metal a další chujoviny. Jinak to nevidím. Pojď vystup. Vystup ty sračko. Tady máš, vole. Boom! Tak vidíš, s nožem v zádech ti to sluší o dost líp. Nebyl to moc dobrý soupeř. Každopádně, tuhle tu epizodu Mad Max se ukončím tady, doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, nezapomeňte nechat like, napsat komentář, no a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čuste, neřím!